Ahoj. Ahoj, my jsme tady s Jirkou vysmátý, no. protože byl koronavirus, že jo, to je strašné. Já jsem si odpočinuli, jako ne, že. Ne, protože v době koronaviru, že jo, tak se dělaly různý takové akce, že jo, knihkupcům a vůbec knižnímu biznesu nebylo vůbec dobře. A kluci ze Startovače přišli s nápadem udělat linku 451, linku Pomožte knížkám. Toho nápadu jsme se moc rádi zúčastnili, byly to vlastně takový lootboxy, každý nakladatel udělal na začátku mohl dva, pak se přidával ještě jeden. Přidávali se další vydavatelé. Lidi za to mohli dát tisícovku, nebo dávali tisícovku, měli v tom když tak něco navíc, těch knížky byly ve větší částce, byly tam třeba nějaký dárky, jak co dal který nakladatel, no a my jsme s Jirkou vysmátý, protože jsme dopadli úplně nejvíc. No, my to balíčků. Máme závazky, jako pak se posílají kytky, že jo, vlastně děkovat, jako v čem, no, co jsem podílel. No to jo, ale jako těch balíčků byla spousta, my vám fakt děkujem. Díky moc. My rádi něco vyhráváme, ne, je to hlavně o tom, že fakt si strašně ceníme toho, jak toho vzepětí a té pomoci a že vás bylo několik set pro krev a vlastně několik tisíc dohromady pro těch zúčastněných snad více jak 20 nakladatelství. A pro některý z nich to bylo vysloveně jakoby živá voda. Záchranný kruh jako v té chvíli. Jo, vlastně. takže úplně super akce, za kterou fakt děkujem. Jirka chtěl poděkovat ještě taky. No, já jsem chtěl říct ještě, že doufám, že se vám ty komiksy líbily, že jsme fakt se snažili vybrat takový to nejzajímavější, co jsme našli, jak z mangy, tak z klasických komiksů, tak ze superhrdinských. A do těch superhrdinských a do těch takových těch pokročilí. Jsme dávali i obrázky od zavedených českých výtvarníků, že jsme tam měli ty, kteří nám dělali obrázky k DC komiksům, k tomu čtvrtému číslu znovu zrození. A ty nám nejen, že ten obrázek poskytli, ale ještě nám ho podepsali, takže tam máme skutečně... Vám ho podepsali, my jsme pak poslali vám. Takže tam skutečně máte originální podpisy, dokonce máte originální podpisy od nás dvou, jako to má, tak my jsme podepisovali skutečně neuvěřitelné množství stohy prostě jako dopisů, takže pokud působí jako negramotný idiot, jako když tam podepisuju, tak se omlouvám, to už fakticky jsem nezvládal, jako už dál, prostě to. už tě nešlo přehrávat. No, prostě, máme nějakou metráž, děkujem moc, bylo to super a zahřálo to. Díky moc.